Trenére, v neděli čeká Slavii zápas s Jabloncem. Budete mít k dispozici kompletní kádr nebo jsou nějaká zranění, vynucené absence? Tak co se týče zranění, tak vlastně na Maroce Martin Dobrotka a Milan Nitranský, jinak to mužstvo je kompletní. Takže já věřím, že nastoupíme v neděli v plné síle a že předvedeme výkon hodný Slavie. Jak probíhá vůbec příprava na Jablonec, jak probíhají tréninky a už máte v hlavě, že vám krystalizuje nějaká sestava, která by v neděli mohla vyběhnout na trávník? Tak určitě mám za sebou 3 tréninky, takže ledacus už mi to napovědělo. Vesměs jsou vlastně ty reakce pozitivní. Já jsem velmi spokojený, kluci, jak pracujou. Je vidět, že se samozřejmě vždycky příchodem nového trenéra se ta atmosféra trošku uvolnila a z kluku to spadlo určitě. I ty tréninky jsme zaměřili hodně na zakončení, hodně na přihrávky, aby si prostě věřili, aby jim stouplo sebevědomí, aby dávali branky a jenom my jsme rádi věřili tomu, že to zúročí v utkání. Jaký bude Jablonec soupeř? Jablonec je v tuto chvíli na 3. místě, na Slavii má náskok 11 bodů, nicméně v posledních zápasech se mu nedařilo. 3 zápasy v Gambrinus lize prohrál také zápas České pošty. Tak určitě Jablonec, co se týče postavení v tabulce, tak je vlastně před náma docela o dost bodů, ale myslím si, že momentálně určitě si taky prožívají docela krušní chvíle, protože, jak jste zmínila, tak prohráli, vlastně dostali i docela dost branek, takže, ale na druhou stranu oni asi taky bijou na poplách a určitě sem přijedou s cílem tu sérii ukončit, takže z tohle pohledu určitě velmi těžký utkání, ale já věřím, že prostě my budeme úspěšní.